Začneme hlasování. Návrh na prodej 380 metrů pozemku 2,35/1,35/2 na Jílovické, jak bylo prověřeno paní tajemnicí, tak se v tom záměru nic neměnilo. Vyvěšen byl podle referencí choro právního odboru magistrátu auditu. Ještě. A nebyla tam zmíněná cena. To je bylo důležité, že to bylo, že se to dá za cenu ohradní. Takže diskuze. Já bych měl jednu připomínku. Já bych byl hrozně rád, kdyby, když někdo má nějakou námitku proti něčemu a ten materiál nezná, aby si tu námitku nechal pro sebe a nebo jít konkrétní. Protože takhle můžu mít námitku proti čemukoliv, co jsem si nepřečetl. Prostě neseznámil jsem se s tím a zbytečně zdržuju dalších 10 nebo 15 lidí. Já si můžu reagovat na to, já jsem se minulý den zeptal, nepodal jsem námitku, neměl jsem námitku, jen jsem se zeptal, jestli to nemusíme znovu měsit. Nebyl tady nikdo schopen odpovědět, ano, ne. Jo, děkuji. Já jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá hledně tady z toho eventuálního povědění kutí ceny, jestli se na těch hodkách začalo pracovat nějak na tom v obratišti s tím vodovodem a tak. Začalo do prázdnin má proběhnout výběrový řízení zhotovitele stavby, to znamená, pokud to tak je, jako tohle to poslouchám už asi čtvrtým rokem, že se začne, tak asi dříve, než bude smlouva podepsána a vložena a tak dále, tak už nějaký signál bude, prostě za to se zařídíme. Takže všechno. Takže já dávám hlasovat, kdo je pro prodej pozemku za cenu 760 tisíc korun. Takže se zdržel. To znamená, že proti není nikdo. Takže bod 9.4 na prodej staré hasičské zbrojnice, včetně pozemku. Zde se nám cena odhadem také zvedla, zájemce to respektoval, takže vlastně na 79 metrovém pozemku stojí 50 metrová hasičská zbrojnice, v podstatě ta odhadní a domluvená cena 390 tisíc korun. Tomu je nějaký dotaz, připomínka? No. Přemístění sirény prozatím neřešíme, řešíme to, týhle konkrétní řešíme to koncepčně s magistrátem, to znamená navýšení počtu, protože obec se rozšířila, navýšení počtu těchto celoměstských sirén. Moc řešíme i navýšení počtu místního rozhlasu, ale samozřejmě financí magistrátu, že městská část na to nemá a tohle je prostě součást těch bezpečnostních zařízení celopražských, takže jak o ten rozhlas, tak i o ty sirény musíme dbát. Není tam podmínka budoucího potenciálního kupce, že to musí být pryč? Není. Takže kdo je pro prodej české zbrojní strany? Tak. A
podstatě z toho minulého zasedání jsme